Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominika Cibulková. Dobrý večer, Dominika Cibulková, kdyby to tady náhodou někdo nevěděl, je velká slovenská tenisová hvězda. Dobrý večer, já jsem vám... Desátá v ATP, teďko nevím. Já vás predběhnem, já jsem něče donesla. Děkuju. Tak, budem ráda, když budete mít tričko, moje tričko. To je vaše tričko? Jako vy jste ho i měla na sobě? Jo. Tak toto zrovna nie, ale je to z mojej kolekcie, takže budem ráda, když ho budete nosit. Tak. Do posilovně například. Je to for men, čili je to pro mě. Jo. Tak děkuju moc krát, to mě těší. Nevím, jestli není škoda ho nosit. Ale mě zaujalo, když jsem se tady připravoval na ten rozhovor s vámi, samozřejmě já jsem vás jaksi zaregistroval s tím tenisem, ale tak jsem zjistil, že vy máte velmi osobitý herní styl. Podíváme se tady na takovou ukázku. Ježiš. To bylo... Co se smějete? Co tam bude? No, váš herní styl, to jsem dlouho neviděl, možná jsem to nikdy předtím neviděl, ale jako nemůžu říct, že by to bylo špatný, mně se to zdálo naopak dobrý. Ne, ty. Je to dobrý. Dobrý, ne? Je to dobrý, se to zdá výborný. Ani ten balon není potřeba, že jo? Ne, to je výborný, tak to jsem ještě neviděl. To jsou nějaký nový trendy v tom ženském tenisu, jo, ne? To byla exibice před 2 roky v Bratislavě, tak. No, no celkově se to tak nějak rozšiřuje, že jo? Také tancuje na kurtě? No takový tyhle ty exibice a tak. Ano. A pak tam máme ještě jednu ukázku, to je taky zajímavý, to už je teda jaksi přímo ze hry. No to bude lepší. To bude lepší. Mě tam zaujalo to hepčí, jak říkáte, nebo co? Ono to není to hepčí, ono je to něco, co... Hele. To je český hepčí. To my říkáme, když kejchnem. Opa. Tady jste upadla a doběhla to, no tak to je drobnost už, ale... No. Ne, ale to hepčí mě zaujalo. Mm-hmm. Ono vůbec, od té doby, co ženy začaly takhle vzdychat u toho tenisu, tak on je daleko atraktivnější. Tak já přitom nevzdychám, to je klasicky. No ako... klasicky nevím, máte svoje hepčí. Hej, ale já teraz například, kdybyste chceli to napodobnit, tak to nevím. Protože to je iba to při hře. Mm-hmm. No a ono je to tak zajímavé, že člověk někdy přestane vnímat i tu hru a jenom kouká na ty tenistky, na ten jejich projev, právě tenhle ten mimoděčný, ale pomáhá vám to. No tak já přitom, tak jakože mi to pomáhá vydychovat, takže tak přitom lépe dýchám. Přitom hepčí. Ano. Že se opřete do toho úderu. Že, no ne, ale tak to dělá řada tenistek, to taky je takovej trend, nebo co? No tak oni přitom tak vzdychají a já přitom iba tak jakože vydychujem, takže to je rozdíl. Na když se sejdete takhle dvě a ona vydychuje a vy ta není na ní. Vy na ní spouštíte to hepčí, tak neruší vás to její vydychování, když vám to dělá do toho hepčí? Ne, ne, tak já, když hrám proti Šarapové nebo proti Azarenke, oni najviac vzdychají přitom, takže já to vůbec neregistruji. No ale já třeba si neumím nikdy představit, trošku jsem to slyšel od tenistů, ale od tenistky ještě nikde, takový ten život, když tam začne ta mladá tenistka, že jo, teď přijede na ty první turné, ale už je jaksi v té elitní části těch tenistů. Jak to tam je, přijede někam na hotel, tam dostane ubytování a teď tam bydlej vedle ty kolegyně, jako, nebo potkáte... No jasné, my vždycky máme rovnaký hotel, všetky společný, no jasné. Čili vy se večer třeba vidíte u večeře? No, například, hej. Mhm. Ale sednete si jinam teda? No tak já sedím so svým týmem, já tam mám dost veľa lidí za sebou, takže my máme taky plnší stůl, no. Máte takový stůl a když se vidíte, tak se pozdravíte. Ano. Usmějete. No, s některými nie, s některými ano. Jo, a s někým ne, proč? Tak já nevím, tak vy se zdravíte s každým, ale tak nehovorím, že s každým. No ne, ale tak, no tak když bych s ním 4x prohrál za sebou, tak proč bych ho zdravil, že? Nemyslím tak, že... Ale dělal bych, že ho nevidím jenom. Nie, no tak určitě je to prostě individuální šport, je tam velká rivalita, takže a ještě speciálně jsme my babi, takže jo. To je úplně... A čím se to liší od těch chlapů? No tak jak babi od chlapů, no tak jako vo všetkom. Jo. No ale přitom byste taková, jako bych řekl,
taková uvolněná, bych řekl. No, já mám aj velmi dobré vztahy s velmi veľa tenistkami a tak, takže... Ale i s tenistama jste měla dobrý vztahy, řadu... Řadu vztahů jste měla... No, tak to bylo dávno. No, dávno je to pár let, ne? No, ano, tak ale když jsi na těch turnajoch, tak čo už, no, tak už... Jsou vlastně takový turnajový vztahy. No, dá se povedať, no. Já jsem tady. No a když postupujete do dalších a dalších kol, se ten vztah utužuje vlastně. Tak to jsou potom iba také turnajové vzťahy, no. No, ale... No, tak někdy to pro vás něco viac, někdy nie a prostě... No, ale zajímavé je, že nakonec jste měla ty partnerství s různýma tenistama a tak a pak nakonec, že jo, jste skončila na člověku, který je úplně od tenisu, mm-hmm. Že jo? Mm-hmm. Pan Navara se jmenuje. Ano. Tak to mě vždycky zajímá nejvíc. Ano. No, s tím už to poměrně dlouho to vypadá. Už 4 roky. 4 roky. A když dožijeme do januára, co doufám, že ano, tak to bude 5. Jako když se dožijete ledna, myslíte? No, jako ne. Nebo spolu? Se spolu. No, ale on přitom není sportovec, to je zajímavý, že? No. A jak jste se poznali? Tak my jsme se poznali v nočnom klube na diskotéke. To bylo také, že... Přišel s kufrem? On použil taký strašne hrozný, trapný vtip, došiel za mnou, že ahoj, ty hráš ten backbinton? A ja som sa prosím. Akože už som, neviem, možno som mala deci vína, takže už mi to prišlo smiešne. Jo. Áno, ale teraz, keď sa o tom rozprávame, tak hovorí, že bože, toto som ti prečo povedal, to bolo hrozné. Nechápem, jak si... Počkejte, no aj vidieť, že si to pamatujete, že trefil dobře. A on sa zeptal, jestli hrajete badminton. Jo, akože chcel byť akože vtipný, taký cool, že akože... No. No, jakože chtěl být, no tak žijete s ním 4 roky, tak asi to byl dobrý způsob, ne? Ano, jakože tam, jakože ten vtip nebyl až taky vydarený, ale jinak je, aj tým je super, že naozaj prostě s ním strašná sranda stále, jakože nie je stále, jasné, život není len o srande, ale... Jsou tam přestávky, no. Jo, jo, ale jakože vie ma udržet v také pohodě a prostě naozaj... Já někdy na těch turnajoch, když jsme tam dlouho, tak přijdu i také těžší dny a tak, a on vždycky to vie tak podržet. No, ale on přitom pracoval jako úředník ve státní správě, že jo? On byl na ministerstvě. No, to je teda zajímavý. Úředník s takhle s tenistkou a na základě vtipu v badmintonu. To je úplně unikátní příběh. No, ale tak on dneska vlastně už je... jako... Se mnou testuje. Čili povoláním manžel vlastně, jakoby, ještě, nebo... Tak ještě nie, jakože... Ne, ale tak partner, jako, ano. Partner. Mm-hmm. Ano, čili ano. On s váma jede a stará se o vaši psychiku. Jo, jakože o mě, o, nevím, různé věci, letenky, hotely. Tak to všechno já dělám taky zdarma doma, taky. Jo. Ale to je taková jeho starost, jo. Teda. Jo. A co ještě, teda? Tak někdy, já nevím. Vypadá to, že má pěkný život. Tak... Za takový fakt s badmintonem, ale... Tak někdy bereme na turné našich psov, tak s nimi pomáhá. Jo, že má jako... To má honičku, jako. Zase čokli. Čili on je i vyvenčí pak, jo? Jo. V době, kdy hrajete, tak on jde se psama. Ne, to pozbuzuje, to určitě. Jo, teď on musí na tom, na ten. Jo. A kontrolujete si to, jestli tam je celou dobu? Ako kde? No na tribuně, jestli nechodí někam. No jasné, on z začátku byl strašně taky aktivní, on prostě úplně kričal, kedy nemal, superka dal dvojchybu, on jo, a teraz jo. Jo, on křičel při dvojchybě. Jo, jo. Jako vaší, jo? Nie, jej. Já myslím, při vaší. Pardon, já se ty pravidla doučím ještě. No. Bylo také vtipné, že když jsme dokopy, bylo, nie dokopy, no boli poslední se 2 týždne a já mu hovorím, že hráme Fed Cup doma, nie? A on že, tak super, že proti komu hráte Senec, já nevím, Trnava, alebo je, že Fed Cup dojde Čína. A on že, čo? Takže zjistil, že potom akože fakt, že to hrám. Že to je trošku. Jo. Jinak, no ale tak vám to vyhovuje. No ale tak zmínila jste ty psy, to je asi takový vrchol aktivit, jinak... Prosím? Že ty psi, to je takový vrchol aktivit, jinak tam nic nehrozí, ne? Nie úplně, Ježiši Kriste. Jinak on tu sedí. Dobrý večer. Se směje od ucha k uchu, já se mu nedivím. No. No.
No ne, ale tak říkám, ty psi, to jako je vrchol, abyste řekla to ne, to určitě ne, a nemohla jste si vzpomenout už na nic dalšího. Nie, tak ono je to prostě, máme takovou pohodu spolu a... No, no tak boli byste neměli, že jo. No. Pak jsem koukal, že, že jo, vlastně největší úspěch je zatím to... finále v Austrálii, že jo. A vy jste tam suverénně řekla, že jako sex máte kvalitní, ale tohle, že je víc. Ne, to bylo úplně jináč. No to, já jsem to čer, hele. To bylo úplně prekrutěné. Mňa se pýtal Saifa. Bylo to prekrutěné? Mňa se pýtal Saifa, že či ten pocit, keď jsem postupila do finále, byl lepší jako sex. A já jsem povedala, že ten pocit to není tak ničemu prirovnať. Já jsem čet, sex mám kvalitní. Tam jsem chvíli sbíral jako sílu dál a pak bylo, ale tohle je víc ještě. Jsem no. Si říkal, no tak to je jasný, že to je víc finále v Austrálii, že jo. No a tak vy máte dobrý forehand, že jo. Jo, Říkají, že to, že jste menší, má výhodu, že jste jako... Rychlejší. Mm-hmm. Jo. No, ale zase máte nevýhodu, že nemůžete dávat ten servis. Presne. Nemám ľahké body zo servisu, takže potom si to musím viacej odmakať a blá, blá, blá. Blá, blá, blá. No a máte na tom postavenou teda tú taktiku trošku? Jo, na tom, že som agresívna, že vlastne sa snažím tie superky rozbehať a proste ukončiť tú výmenu. A aj keď nemám ten dobrý servis, tak mám veľmi dobrý return. Takže to kompenzujem. Jo. A tohle to, že ste agresívni, co to znamená, že chodíte na síť? Ako? Nie, práve že na síť moc nechodím. No práve. Práve, že ja ich tak sa snažím ubiť dozadu. No. Ubiť je vzadu, jo? No. Ako, že honíte. Jo, jo. A potom dojdem na liftovaný volej. Který hrám z téčka. Když je na jedné straně, tak bombo na druhou. No tak to já dělám to samý. No. Jo? Čili to jsme oba stejně agresivní. No. Já s tím mám jenom o něco horší výsledky. No a druhá věc. Další věc je, no tak teďko jste byla nějaká zraněná zase, že jo? Za chvilku jsem měla problém. No a to je furt ty sportovci, co to jako děláte? Vždycky, když jsou v nejlepším, tak řeknou, teď nemůžu, šlacha. A jdu na vyšetření a oni mi teprve řeknou, co bude. No, no tako, že já jsem nebyla zraněna rok a pol, musím zaklopat, takže mám dobrou starostlivost. No, prepašte. No tady můžete sedět celou dobu. Já v pohodě. Můžete průběžně opravovat. Nerob si, máš stále ten ty kávě. No, prepašte, já jsem strašně strašná. Ne, no tak já to znám. Já si to dělám sám, ale... Já si to dělám jednodušším způsobem, takové... To samé. Je to dobrý. Jo. Nevíte, no, o čem jsme se bavili? Jo, o té šlache. No, o té šlache. No, o té šlache. No, takže, ale já mám taký, toto prostě nebyl problém, že by se mi zrazu něco stalo, ale já mám problém za chylokou a urobila jsem zlý pohyb a tak se mi to stalo, takže ono... To jakože nebylo také, že... No a přitom říkají vaši rodiče, že vy jste vždycky jaksi hrála tenis a dobře a tak jste trénovala, ale že nikdo vám nikdy, nebo že jim nikdo nikdy neřekl, ta bude výborná, nebo že jako nikdo nepřišel, neřekl. Až vlastně, kdy to začalo? No tak, tak já nejsem vysoká, mám 1,60 m, takže jsem taky pidi. A ono vždycky všetci mali tak zafixované, že proste teniska musí byť vysoká a musí mať na tú dobrú postavu. Takže ich od malička mi hovorili, že nemôžem hrať tenis, že som proste strašne malá. No a tak ale to bolo o tom, že ja som strašne chcela hrať a bavilo ma to. A ja neviem, tak možno v 12 som vyhrala majstrovstva Slovenska prvé. Jo, tak tam to začalo vlastne, ve 12. Mm-hmm. No a potom... pak už sa to zlepšovalo, jo. Že jo? Ale vy jste kdysi prej uvažovala i o divadle, nebo to by vás taky zajímalo? No nie, že uvažovala, ale já jsem, keď jsem byla ještě v škôlke, to bylo dávno. A... No dávno. No, takže tam som, ma to strašně bavilo být prostě hlavná úloha v nějaké hre, alebo tak, no a aj teraz, keď vidím film, tak aj tie herečky, tak by som strašně, nie že strašně, ale tak tomu inklinujem, že sa mi to páči. Jo, že byste si jako zahrála? Mm. Já bych si zase zahrál tenis. Hej. No. A kdybych ho měl tak jako vy, aspoň teda. No, no a takový ty věci, jako že chcete být taky žena na tom kurtu, ne? Mm. Že jo? No. Tak třeba, no, tam těch možností moc není. Tak bílá sukínka na zdar hodiny, ne? No, tak já ještě oblikám takovou konzervativní značku, takže mi všechno rovnaké stále. Tak jakože rovné tvary, jakože nemáme žádné nějaké farby, stále jsem skoro v bělom, alebo v modrom, no, alebo tak. No, no. Hm.
A naštve vás to někdy? No někdy, hej, no. Tak ale keď mám s nimi podpísanou zmluvu na 3 roky, tak co mám robit? Já bych jim řekl tadyhle krokodýlům, ať mi udělá něco barevného. Ale... No, tak s nimi je to těžko, oni jsou Francouzi a oni jsou taky... Jo, oni dělají, že oni vědí, ne? No, přesně. No a tak máte nějakou soupeřku, která vyloženě vám tak leze na nervy, že jenom když tam leze, že vám je špatně? Asi nie, tak jakože... Ne, tak úplně, ale že máme taková protivná, jakože když tam to, tak si říkáte, já jich tě rozmydlila teďko nejradši. Tak je pár takých, takovej, že... Takovej, že člověk po nich dělá víc, ne? No. A pak, když se prohraje, tak ahoj. No, jako je jich tam jakože pár, ale to má každý. Však ani no, vás každý nemá rád. Vy umíte zranit teda opravdu. Ne, na kurtu se ukazuje. Na prosím, jste udělal. Na jakou máte představu v rámci kariéry? No. Dokedy by som chcela? No, dokedy byste chcela. Asi tak by som... A co potom? Tak keby som bola zdravá, do takej 30-ky by som chcela hrať. Mm. Mm. No a potom čo? Tak potom dúfam... Neviem, keď sa ma teraz niekto opýta, čo chcem robiť po tenise, no tak to teraz neviem, čo budem chcieť robiť no, po tenise. No to je jasný, že teďko hrajete tenis, tak máte vedieť, čo budete ďať po tenise, no, že? No, presne. Preto som sa na to ptal, aký diel. No, presne, takže to teraz neviem, ale tak neviem, tak budem chcieť mať rodinu, budem sa chcieť starať o deti, ja neviem. No. Dominika Cibulková.